dire à qui mon les renonce à parler pneumatique. C'est moi, c'est ma toque. Já už ji tam mám. A jméno. Zapíše se do knihy, jsi nejmladší. Ale... Nic proti, ale já už tu čertici tam mám. Jo. A jste takhle tři půjdete? Tak tři, no. Žádný malý prcky s sebou nemáte? Nemáme, my to jsou i snové. Žádný mladý maso? Počem do polívky čerpí? Bohužel, nedodáme. Nejsem v menu. A kdo se mi zapíše do knihy? Takže ta šumka, tak jste připraveni hrazi? Určitě. Tak, jdeme na to. A jdeme na bytku. Tak tohleto je první video, který v podstatě tady máme. Musíme vydat tamhle tou stranu. A ta čertice je dobrá. Je. No tak je to lesku trošku mohoď. Ty, ale je jistá. Tamhle máme prvního. Tady je samozřejmě. Tady máme prvního. Ty mě cuká v noze. Já se radši koukám do strany, jestli to náhodou uvidíme další. Jena si dá. Takže máš něco teplýho. No tak ono stát celou dobu jakoby na jenom místě. Tyhle tam vzadu. No tak to bych potkat nechtěla. Ty už, má, ty už je připravený. Tak jo. Můj ten šrot. To mi připomíná spíš jako... Ty král. ...Alorin v tomto. Na mě bacha na kořen, jo. Na to taky myslím. To tam jsi. Takový ďábel. Chtěl bys skoro dělat takhle tu hlavu? Počkej. Pohle. Ty zastavím, já se vyfotím z takhle zdál. On jenom čekal. Čekal, čekal. Jenom čekal. Proto tam byl jak přikovanej. Jen zabitý, jo. Tyjo, támhle ty. Ale vypadá úžasně. Jo, je dobrý. Ani pokud tam nejde. Tyjo, mě ale taky jako přichoupu nešel. Já nevím, co s tím bylo. Lidi, tohle bude drsný. Tohle bude zavěr. Ten je fakt už ne, ten je příjemný. Tyjo, agresivní teďka. Ale to fakt noci bych je nechtěl. No to já taky ne, ale počkej, až se setí, až bude tma. No tma. To je
to je opravdu hlava jak z toho. Jak z toho z ty texaské krávy. Jo? Tak za chvilku půjdeme k němu. Na chvilku, já povím jim vůbec. Od náš. Ta už k rodičům nepůjde. Jak čeká? Ta čeká, musíme půjčkat stejně jak bude to. No, až nejde. No. Mám ty děti teda. Mám natočený, ale to mě naděl. Aby já se napěknu na ty rohy. Ježišmarja. Pojď já si vyfotit. Takový špešáče. Já už ho viděl. Tady je jeden. Já si ho všimnu až na poslední chvíli. No vidíš ty, co děláš. Prvů! Takový randa. Tam máš kus vědnou odtáhnout. Tady znám, ale bože. Tak jo, lidi, tam na nás čeká další. Má tři rohy. Co to je? No proto, to je ono, proto jsem ti říkal koukat se do toho, že ten mě hodně překvapil. Jo, ještě zatancuj, samozřejmě. Tak jo. Jo, co udělal? Tancoval. Tancoval. To tu dělal na začátku. Ale teďko znova, já to nemám. To je šorok. Asi pauzu má. Počkáme. Jo. A spíš hlavně tadyhle na ty. Přátelé, na toto se hlavně nekoukejte k večeru, protože to, co ještě teprve přijde, to bude pro mě a pro bráchu největší zkouška. Protože už jenom vidíte ty děsivý masky. A teď, když bude tma, bude trošičku agresivní. Už ho nechce vidět. To boje, ještě děti. Kdyby se děti nebál. Tak jeden dál, a teda přichází další. Kdyby se z toho nevěděl. Brácha ten neodváživej už jde. Já musím s tobou vyhnout pro tebe. Šaj mi na čepici. Prostě na ní. Arvačka, ale se řezat. Andíle. Na pohodu? No. To by bylo lepší, ne? Jo, ale my si to ještě dáme znovu. Jo, no. Ještě večer, jo. Jo, úplně na pohodu. Bonbonek za odvahu. Takový lepší efekt to bude mít. To spíš naše děti, malí děti. Nejte to na malý. Nejte to na malý děti, to se fakt bojím.
jako některý, jo, ale některý to fakt taky dává jako zase. Jo, některý, ale ty nejmenší jako hodně. Tam je záruční, tak se fakt toho koubojej. No. Hlavně toho jednoho chtěl zde vypadat zombie, jo.